Tentokrát se vydám do Skandinávie. Jelikož předpokládám, že tam bude zima, tak jsem tentokrát nabalený trošku víc než obvykle. No, prevence je potřeba. A uvidíme, co tady zase přibude. Tak jdeme na to. Na své cestě jsem zastavil nedaleko Mělníka. Jmenuje se to tady Úžice, Resort Svět. A mají tady největší sochu Ježíše Krista v České republice. Je inspirovaná podle sochy v Rio de Janeiro. A navštívil jsem už v Polsku, na Slovensku a toto je moje třetí socha Ježíše zatím v mém životě. Nyní se přiblížím k soše a váže se k tomu jedna legenda, že pokud se někdo dotkne jeho chodidel a následně sochu obejde, takže se mu v nejbližší době stane něco velice příjemného. No a nyní k rezortu. Je to trošku kýčovitý, je to udělané pro lidi, hlavně pro rodiče s dětmi. Takže je tady dostatek atrakcí a zajímavý je, že je to všecko zdarma v dnešní době. Přejíždím státní hranice do Německa, tak to je první meta. Takže dneska budu spát někde v Německu. Momentálně mám najeto 374 km. Právě jsem dojel na odpočívadlo Finkenberg. Konečně můžu z nepromoků a už to vypadá, že nebude pršet. No, tak snad, protože jedu tam tím směrem, tak tam to vypadá, že je to vymetený. No a teď mě nezbývá, než to zabalit, nacpat, aspoň si na chvilku odpočinu a povalím dál.
Dneska jsem se ubytoval v kempu nedaleko Hamburku. Sice jsem našel ho až na druhý pokus, protože ten, kterým jsem byl, tak ten už měli zavřený, že jsem začal hledat až po 5. hodině a v recepci byli jenom do 5 a bohužel nikdo se neozval, ale za to jsem se ubytoval blízko jezera a stálo to jenom nějaký 12 €, což je nádherná cena. No a teď už akorát čekám tady na večeru, tady tu šlichtu s ním. A ráno se uvidí, co bude. Doufám, že nebude pršet. Celý den pršel. Tak jsem včera večer zalezl do stanu a začalo pršet. V noci byl klid, no a ráno v 6 hodin už začalo znovu. Tak se bude balit za chvíli a bude všechno mokrý. Jsem zvědav, jak dlouho ještě bude pršet. Já jsem zbalený, už teda jenom poprchává, tak snad tomu ujedu a zase bude líp. Ale kemp, to je pěkný. Tak a teď vyrazím z kempu po první noci. Směr Dánsko.
obecnej. Pořád jenom pršelo. Tak snad teď, když jsem už v Dánsku, tak se to počasí umoučí. Jsou si krásné ubytování v Dánsku. Je to sice psaný čistě pro karavany, ale domluvil jsem se s majitelem, že tady můžu přispat i se stanem. Jako prvně si udělám kafe, protože celou dobu jedu v dešti a potřebuji se trošku zahřát. Už jsem byl bez prše a ono to vypadá, že bude pršet znovu. No. Pořád něco kape. Tak tady mám společnost. Taky se přišel schovat před deštěm. No a tady, když prostě není majitel, tak si vybere každý svoji barvičku, svůj tiket, do toho to dá peníze, zaplatí podle toho, co má a sem to hodí. Je to všechno o důvěře, takže úplně perfektní. A tady je společenská místnost. Kdybych tady byl s někým, tak hrajeme okamžitě teda ten stolní fotbal. Ale jsem tady sám. Ping-pong si můžu zahrát tak maximálně o zeď. No, tady je něco na čtení, ale jakož neumíme dánsky, tak máme smůlu. No a tady je pračka, záchod a sprchy na žetony. No nikde nejsou zásuvky a nabijím si tady místo praní. Tak mám teda pořád společnici. Konečně si můžu uvařit nějakou šlichtu. No a taky konečně vysvětlo slunko. Ale Bůh ví, jak dlouho bude svítit. Který je známý tím, že tady je Legoland. Je to tady všecko jenom o Legu. No, projíždím tak ulicemi a je to tak obrovský, že určitě za jeden den se to nedá projít, kolik je tady atrakcí. No, tak třeba tady je další hotel. Tady je hlavní vstup. Momentálně je zavřený, takže čekat nebudu.
Jsem ještě v Dánsku. A takhle to tady je. Dnešní noc jsem byl ubytovaný v Hirshalsu. Tady je krásný maják. Je tady vyhlídka na moře. Je nějaká plastika nebo co. Nějaký šutr, nevím, co to je. Tam je přístaviště, odkud vlastně pojedu do Norska. Je vidět nějaký bunkr. A zase samozřejmě od rána prší. Tam jsou břehy Norska. Bohužel momentálně nejsou vidět. Ale alespoň není větr, jak včera. Včera byl teda dost ostrý a házelo to se mnou pěkně. Tak se jdeme naladit. Odtud pojedu do Norska, už jsme tady nachystaní, připraveni na nalodění. No pojede plný trajekt.
Teď jsem konečně v Norsku. Vylodil jsem se a teď jedu prostě tam, kde to mám naplánováno. Jako první zastávka, ač nechtěná, tak jsem u jezera Faseland Svatnet, kde musím jít do prometu, protože začíná zase pěkně pršet. Tak tady jsem narazil na jednu zajímavost. Trondheimsvegen, otevřeno pro auta od 8 do 8. Silnice je úzká, klikatá, zavřená pro kempingová vozidla, autobusy a nebo nákladáky. Tak se tam můžeme podívat, je to 22 km, máme čas. Sice prší, ale nevadí. Nakonec to tam bylo uzavřený, takže jsem se dostal zpátky zase na hlavní. Doufám, že něco málo jsem natočil z přilby, protože baterka byla slabá, každou chvíli vypínala, no tak snad tam něco bude. A jedu dál na ten Stavanger. Dnes jsem se ubytoval v Lega kempingu. Je tady nádherné prostředí, jako ty skály, tady ten živý betlém, čertiska. Zde je část pro karavany a tady ve spodní části je to pro karavany, obytné vozy a pro stany. Já jsem se ubytoval na strategickém místě, kde můžu jít vlastně tady po té skále hned k tému stavení, kde jsou sprchy a všechno, co je potřeba. A největší paráda je vlastně tady to, co je vzadu. Je možné si zapůjčit pruty a chytat ryby. I ty lodičky jsou k mání. No prostě prostředí úplně, řekl bych, božský.
meče zapíchly ve skále. Mají připomínat bitvu z roku 872, ve které zvítězil Hrad první krásnovlasý, což byl první sjednotitel norského území. Z této strany je to možná lepší, protože slunko mám v zádech. No, ale je to dost profláklý, protože lidi se tady fotí, autobusy zajezdí, že vyfotit to jenom tak je umění. V Jørpelandu jsem na chvilku zastavil, abych se prošel, abych si trochu protáhl kosti z toho věčného ježdění. Takže jsem odstavil motorku a teď se vydám tady na takový ostrůvek spojený tady tím červeným mostem. Měly by tam mít nějaké atrakce. Tady je vidět, že to je hodně zaměřený pro děti, jako hřiště, lanový centrum, ale mají tady i popisky. Jak se žilo v době kamenné. No, tohle vypadá na jurtu, ale možná to bude oheň, který možná časem splane. Prostě se dá obejít celý ostrov, má to krásné zákoutí, je tady klid, je to i připravené na grilování. No a tady z druhé strany toho ostrova je takový výhled. Je to takzvaná zrcadlová socha, která když je slunce na správném místě, tak se odráží v hladině vody. Měří 8x8 metrů a ten největší díl má mít nějakých 14 metrů. Je to jakože pyramida obklopená 12 menhiry a ty jsou zdobeny nějakými historickými symboly a runami. Preikestolen neboli kazatelna. Tam mám teď namířeno. Má to být 4 km v kůze. Tak uvidíme. A to jsou teprve na začátku.
kvůli tady tomu kusu skály jsem sem vylezl. Abych si zkrátil cestu. Doufám, že mi motorka tam nespadne, protože jak je naložená, je nestabilní. Konečně je dobrý počasí. Navíc po včerejším výkonu, když jsem byl na té kazatelně, tak se divím, že mi nebolí nohy. Dostavil jsem u další turistické atrakce, nebo spíš přírodní zajímavosti a krásy Langfossen. Nádherný Europa. Takhle to vypadá z dálky. Prostě nádhera. Další vodopád, Latefossen. Jak jsem se dostal do hor, toto místo se nazývá Hardangervidda. Ani to pořádně neumím vyslovit. A tohle je teda velká paráda. Dosáhl jsem nejvyššího bodu, Diranut se to jmenuje. Tady je troll. Protože tady není nic vidět, zkusím vytáhnout dron.
A další ráno je tady. Hned co jsem se probudil, jsem se vydal na cestu. Tohle je jezero Stranda Vatnet. Má nádhernou barvu, dráží se tam krásně obloha. Navíc ty zasněžené vrcholky hor, to vypadá fakt luxusně. Po sérii tunelů a ještě nějaká série mě čeká, se mi naskytnul tady tento výhled. Někde pode mnou slyším vodopád a tam dole to by měla být hydroelektrárna. Teď jsem zvědav, kam mě to zavede. Dneska je nádherný den. Stegastein, vyhlídka, taková zvláštní. Se na ně půjdeme podívat. Dřevěný sloupový kostel u Borgundu.
přijel den na Fortun, vyhnalo mě to nahoru, což se mi zdála být tam zajímavá úzká cesta plná serpentín. Vyjel jsem do 3/4 tady těchto hor a byla tady mýtná brána. Je to na registrační značku a zaplatil jsem 60 noků a teď se projíždím tady po nějakém národním parku. Tak teď jsem teprve zjistil, kde vůbec jsem. Tady nějací stanaři. Společnost jim tady dělají ovečky. Tam jsem přijel a myslím, že dron je zbytečný vůbec spouštět, protože tady všecko vidíme z vrchu. Tak a teď jsem na nejvyšším bodě, 1397 metrů. Takhle krásně to tady vypadá, zasněženě. Během cesty po tady těch horách jsem našel, respektive zastavil u tady těchto nějakých monumentů. Z menhiry. Každý ten menhir má kříž. No a teď se tady brodím pěkně sněhem. Dalšímu. A tady je poslední.
Tohle je sloup, takzvaný sloup ságy. Ten sloup je rozdělen do 12 částí a mají obsahovat události norských dějin. Jdou jakože od spodu nahoru. Takže je to vlastně hrdinská sága. Události, které jsou pro Nory důležitý. A na vrcholu je jezdecká socha Haralda Fireheirse. Tohle je městečko Lom a mají tady taky dřevěný kostel Fosbergom. Zrovna tady kropí, takže možná budu mokrý. Ale tento už je od pohledu větší. Máme to další ráno. Noc byla celkem teplá, takže tentokrát jsem se nemusel nějak nabalovat. A vypadá to, že i dneska bude krásný den. A tady jsem vlastně narazil na tady tu výstavku, tu expozici zemědělských strojů, traktorů. Tak jsem musel zastavit, a abych tady to trošku tak nějak natočil. No možná ještě vyzkouším natankovat. Jezero Breidalsvatnet. Je to nádherný teda. Čistá voda. Tam je nějaká rybářská chata, nebo co to je. To prostředí je prostě úžasný. Teď jedu na nějakou Panoramastraße. Panoramastraße je fakt nádherná. No, je tady plno co k vidění. Je to silnice označená číslem 258. Silnice se to dá sice říct, je to taková šetolína. Jako docela to na tom klouže, ale zvládá se to. Prostě je to tady nádherný. No a tak nějak asi jedu i já, no. Tak jsme se pozdravili a pokračuji dál.
tím svahem, tak poté pojedu. Tady s tou dodávkou, teď se mi budeme radost, už po třetího předjíždí. Vidím, že dneska je tady Ferrari den. Nádherná silnice, odkud jsem přijel. Se nacházím v Dálstíbě. Na mýtné bráně jsem zaplatil 180 noků. Za to se mi naskýtl pohled na Ferrari, který tady měli sraz a odsud vyjížděli. Tady je vidět opět, jak každý ten kousíček přírody je jiný. Nádherně se jede. Ale tam přede mnou doufám, že je to jenom čistě opára. Že pak nevědu do deště. Nahoře jsem se trochu spletl. Říkal jsem, že jsem po této silnici jel, ale jedu až nyní. A tamhle nahoře je ta vyhlídka. Na trajektu. Tentokrát jedu na ten Trollstigen, i když vím, že je to uzavřený, ale aspoň na tu vyhlídku. Tak tady vlastně cesta na Trollstigen končí. Půjdu akorát tady na tu vyhlídku se podívat, kudy bych jel, ale bohužel se těch 30 km budu muset zase vrátit zpátky k tomu trajektu, protože ta silnice je uzavřená do 14. července, což já tady rozhodně čekat nebudu. Tak se podívám aspoň z vyhlídky, kudy se mohli jet. Ano, a tam je vidět ty zasypané kamení na té silnici. A to je jasný, že je to neprůjezdné. Jsem si udělal radost a koupil jsem si takzvanou trolici. Snad bude dobrá. Tak jsem se podíval i do obchodu se suvenýry a jelikož jsem ve směru na Trollstigen, tak je tady vlastně všecko na motivy trollů. A trolích vikingů. Přijel jsem trajektem do Molde a ubytoval jsem se tady na břehu jednoho fjordu. V podstatě kromě elektriky tady mám veškerý zázemí. Mám tady vodu, sice slanou, mám tady papání, vařič, posezení. Všecko, co k tomu patří. Ale ten výhled, který u toho papání budu mít, tak ten je k nezaplacení. A přitom musím říct, že je to tím nejlevnější asi kemp, ve kterým jsem ubytovaný.
Samozřejmě sprchy tady jsou. Další den je zase tady, je neděle. Mám nastartováno, zbaleno a můžu pokračovat ve své pouti. Ale bylo tady pěkně, teplo, akorát jsem nesmočil. No. Jsem na začátku nádherné cesty. Říká, je to silnice číslo 64 v Norsku. Měří sice jenom 8,3 km, ale je velice oblíbená. Někteří si to projíždí dvakrát. Pondělí, další noc za mnou, celou noc pršelo, teď prší taky a doufám, že během dopoledne přestane. No ale klasika, když někam jedu, bych se měl asi přejmenovat, jak jsem říkal, na mokrýho jezdce. Ale je fakt, že poslední 3 dny jsem si užil krásného počasí. Od rána nepřestalo pršet, přesto jsem dojel sem na tady toto místo, což znázorňuje, že už jsem se dostal na nejsevernější části Norska. A tam dál mě čeká už jenom ten můj cíl, který není Nordkap, ale polární kruh. Vidím ještě, že mám venku posezení s výhledem na jezero, což nevyužiju, protože prší jako blázen, ale za to už si vařím oběd v separé kuchynce, tak se dneska nadlábnu a pořádně si odpočinu. A to je zataženo, takhle světlo tady je. Do půlnoci asi nevydržím nespat, jestli jo, tak to tady natočím. Ale to počasí mě zlobí.
hlásím, že Hanák dobil polární kruh. No a na polárním kruhu konečně potkávám Čechy. A oslavím to jednoznačně. Norským chlebem a českým salávem Vysočinou. Snad každý turista, který sem dojel, přidal svůj kamínek na tady ty mohylky, což já moc teda neuznávám, ale budiž, jak si je dávají. A takhle vypadá místo za polárním kruhem, nebo na polárním kruhu. Některé kameny mají dokonce své jména. Tímto zdravím Ondru CZ z Opavy. No a tady to je. Polární kruh z roku 1990. Vede přímo prostředkem tady té budovy, takže momentálně teď už jsem za polárním kruhem. A tohle je jediný los, kterýho jsem potkal. Na polárním kruhu. A takhle to vypadá uvnitř té chobotničky. Tímto se loučím s Norskem, kousek za polárním kruhem a vyjíždím do Švédska. Snad mě tam bude čekat lepší počasí. Ale abych si pořád nestěžoval, i v tom Norsku bylo krásně. A pak, že se mi nepoštěstí, žádné zvíře. No, kluci parohatí. Krásně. Švédské silnice jsou svou kvalitou docela pěkný, jo? Žádná díra, nic, občas nějaký koleje. Ale jsou to tady na severu teda aspoň nekonečně dlouhé roviny. Bohužel na nich můžete jet maximálně 70, 90 a v některých krátkých úsecích 100. Ale provoz je minimální, ono to láká strašně jet rychleji, ale občas se zadaří. Je tady strašně moc jezer. Jsou to jezera malá, velká, mělká, hluboká, některý mají ostrovky, některý ne. No a vytváří takový krásný vlastně prostředí pro to, aby tady byl velký výskyt komárů. Každý večer teda mám co dělat a nepomáhá ani repelent, aby se před nimi schoval a vlastně mě nevysáli, aby to mě nebyla potom umíje. Ale jinak nádherná krajina. Plná lesů, vod a zvěře. Olofsfors-Bruk. Tohle by mělo být jedna z nejdochovalejších průmyslových památek Švédska. Je to turistická atrakce. Historie sahá až do roku 1762. No a teď se snaží tady rekonstruovat a obnovit vlastně manufakturní výrobu. No. Jsou tady mlýny, hamry.
to krásný prostředí. Mělo by to být i s průvodcem, ale jelikož já švédsky neumím, tak je zbytečný tam vůbec lozit. Zároveň by tady mělo být hodinářský muzeum, což asi trochu napovídá tady ten hodinový strojek. No a takhle vypadá i jakože statek. Oni se tady snaží rekonstruovat život, jaký tady probíhal minulý a předminulý století. No, tady je mapa. Momentálně to ičko jako informace, to je tam, kde se nacházím zrovna teď. A každý ten domek prostě má něco. Jako třeba dělnické přibídky, kde bydlel mistr, kde byla vysoká pec, sýpka, kovárna, výrobna a tak dále. Jo. Takže každá ta budova něco má a v každé se něco dělalo. Právě se nacházím za Malmö. Je tady mýtná brána, která vlastně ukončí mou cestu Švédskem a pojedu přes most do Dánska. Frost on the mic stand, rooms carved in the beach. Jogger here, waiting, let the whole world meet. Brunhild, my partner, spear in her grip. We don't just make music, we make history flip. From fjords to streets, we bring the cold fire. Every word's a weapon, every note takes you higher. Old Drager's got the fire. I've got the storm. Viking hip-hop queens and kings. We're in the force. When the rooms hit the beat, let the story soar. Brunhild and Droger. Yeah, we on the floor. Old Drager's got the fire. I've got the storm. Viking hip-hop queens and kings. We're in the force. When the rooms hit the beat, let the story soar. Brunhild and Droger. Yeah, we on the floor. Black sharp as my flow, shield tough as my bars. Brunhilde's voice rings out like morning's first stars. We sailed rough waters, now ride the bass wave, turning every doubt into a victory pave. She's got heart of warrior, voice of a bird. I got grit to raider, every line's a word. Remember when we stood on cliff's edge high? Dreamed the sound would touch the endless sky. Yeah, through snow and rain, we never broke stride. Now the whole world's listening, let them hear us cry out loud. With the beat as we stand side by side. Now we're in the zone, Droger's on attack. Brunhild's right there, every note's on track. Rooms glowing bright on the mixing board. With the storm coming, ignore it, your own reward. From Oslo to Tokyo, bumping our track. Every bar we drop's a fact. Hard to pass. Old Drager's got the fire. I've got the storm. Viking hip-hop queens and kings. We're in the force. In the rooms hit the beat, let the story soar. Brunhild and Droger. Yeah, we on the floor. Old Drager's got the fire. I've got the stars. Viking hip-hop queens and kings. We're in the fall. In the rooms hit the beat, let the story soar. Brunhild and Droger. Yeah, we own the floor. Droger out, but the sound don't die.